panečku, to je hlásek. Ten ale umí křičet. Celý brouček. A jestli bude také zlobit. A děti musí zlobit. Broučku. Alespoň maloučko. Jak jinak by se poznalo, že se polepšili. Se mnou to bylo zrovna tak. Brouci zlobí, když jsou malí, a když rozum poberou, tak se spolu rádi mají, nebíjí se, neperou. Brouček broučku může svítit chaloupce i za okny, do křidelek vítr chytit, snad si do dne nosit sny. A sluníčko ve dne svítí, noci zase měsíček, až se dobro zloby štítí, u broučků i lidiček.